200 metrů od Václaváku, no a já vám tady něco ukážu. Dáme spolu nějaký ten oběd. No hele, jak už jsem zmínil, na to, že jsme takhle jakoby v centru, tak mi ty ceny tady nepřijdou nějak jako ultra přepálený. No a je tady i docela velký výběr, mají tady třeba smažený banány. A dovolit tu kouřit banány. No, každopádně do čeho jsem šel já, je velká klasika, kterou si tady dávám hodně často a je to bumbíčko. Hovězí za 189. Už začalo být i normální počasí, takže super, že si můžete tady sednout i takhle venku. No a tuhle tu nádheru tu mi přinesli. Já si to ještě udělal taky jako speciálnější, že jsem si tam naládoval tyhle ty červený mršky. Oni vám to docela jako ještě oživějí to jídlo. No, jsem vám tady chtěl ještě tuhle tu vidličkou jako nasimulovat, abyste viděli, jak je to velký, ale vám to nějak vůbec nevyzní. A každopádně je to porce jak bake. Jsem zkoušel fakt jako docela dost bumbíček, ale tady je super to hovězí. Žádný macatý plátky, dobře ochucený, hezky křehký, ideálka. No a to byl můj tip na oběd. Dobrou chuť.